Research is more. What the fuck? Jeden hit. Dostane dva hity a už kempí, vole, co to je, kurňa. Kemper zasranej, vole, máš report, vole, za grif. No, já jsem dostal ze zadu. Čo nelaguj? Pořádně, pič, dělo, ty jsi ze mě kokota už. A jestli to nebylo duo, bylo to větší moje report, ale, protože ty... To, co stříleli za sračky, vole. Pořád, já pič, dělo, ty jsi ze mě kokota už.
A jestli to nebylo duo, bylo to větší moje report. Behind. One more there. He's low, very low. I'm dying fast. Somebody. Prosím. Orange, please. Já si prděl ty kokot! Ty mrtko máš report! Thanks for helping.